Dobrý den, jmenuji se Elizaveta Razdiakonova a ukážu vám část procesu vytváření semestrální práce robot a v předmětu BMG, multimediální grafické aplikace. Pracovala jsem v aplikacích jako Adobe Photoshop, Inkscape a Blender. Vytvořila jsem videoprezentaci v online editoru Klidio a Bandcamp. Prvním úkolem semestrální práce je vložit fotku sebe, nějaký určitý objekt, vybrala jsem si robota a nějaké efekty. Druhým úkolem bylo provést automatickou vektorizaci, udělat vektorizaci obtahem a vektorizaci překrytím. A nakonec v posledním úkolu měli jsme vytvořit 3D model vybraného objektu s nějakými texturami. Poté jsem poslala všechno na GitLab a začala vydělávat tuto videoprezentaci. Děkuji vám moc za sledování a přeji vám hezký den. Naschle.